Takže čau, já jsem Rkyl Vail, já vzítel u Melita Švěda a dneska to bude opět Tejc ten kvíz, tuším, je to desátý díl, jo, a bych to chtěl opravdu dodělat, takže kámo, napíšu já někdy pánadu na první pokus správně, protože já s tím nejsem úplně tak jako jistý. Co tam ještě je? Costa Rica, už jenom Panama. Asi jo. Ty Cuba, Jamaica, Bahamas, Dominican Republic, Barbados, Grenada, Trinidad a Tobago, Antigua a Barbuda, svatý Vincent a Grenadíny, svatý Krištof a Nevis, svatá Lucie. No, Brazílie, Argentina, Uruguay, Paraguay, Chile, Peru, Bolivia, Kolumbia, Ekvador, Venezuela, Suriname a Guyana. OK. Austrálie. Počkej, mám fakt z toho Karibiku všechno. Měl bych mít. Na Austrálie, jo. Fidži, Palau, Nauru, Tuvalu, Vanuatu, Samoa, Tonga, Kiribati, Federativní státy, Mikronésie, Šalamounovy ostrovy, Marshallovy ostrovy a to by mělo být, tak koukám všechno. Papua Nová Guinea, Indonésie, Brunei, Singapur, Malajzie, Filipíny, Tajván, Japonsko, North Korea, South Korea, Čína, Rusko, Mongolia, Vietnam, Kambodža, Laos, Thailand, Myanmar, Indie, Maldivy, Sri Lanka, Pakistán, Afghánistán, Uzbekistán, Tadžikistán, Kyrgyzstán, Turkmenistán, Kazachstán a Azerbajdžán. No, protože Irán, Irak, Sýrie, Arménia, Georgia. Oni furt ty reklamy, ty vole. Georgia, jo, to je všechno. Lebanon, Izrael, Kuwait, Jordan, Palestina,
Turkey, Cyprus, Saudi Arabia, Oman, United Arabic Emirates, Yemen, Nepal, Bhutan, zase jsem na ně zapomněl. Samozřejmě Bahrajn, Katar, to je ta čtverice. A východní Timor, hej, ten mě tak sere, tam ten, to je tak malinký stát, prostě někde v Ázii, nějaký ostrůvek, ty vole. Prostě vždycky na ní zapomenu. Marino Vatikán. Obvykle začínám jako Island, UK, Norsko, Švédsko, Finsko, ale tak tentokrát můžem začít trošičku jinak, že jo. Dneska už bych na nic zapomenout neměl, jo. Čes, protože Afriku docela dávám, takže. A jako z Evropy taky občas tam jako zapomenu. Je, já jsem se to psal teďka tak jako plné po pořadě, že už úplně nevím, co jsem měl. Já už tam zase jsem. Já Slovensko mám, takže Polsko a Austria. Jo, Švýcarsko jsem psal. Slovenia. Hungary, Romania, Bulgaria, UK, Ireland, Iceland, Ukraine, Belarus, Lithuania, Latvia, Estonia, Finland, Sweden, Norway. Albánie, Serbie, Kosovo, Montenegro, Croatia, Makedonia. Mělo by to být všechno, jako. Bojím se, že není, ale doufejme. Co? Jo, takhle to je vlastně. Algeria. Jak jsem teď hrál ty hlavní města a psal jsem a Talžír, tak se mi to trochu spletlo, ale tak to snad nevadí. Ne. Proč mi to nejde? Tak, kde jsem na něco zapomněl? A tam jenom si, jo, tam jsou jen ty Gvíny, dvě Sierra Leone a Liberie, tak jako asi mám všechno. Sar Rozdrc, lehký, tři zkratky. Equatorial Guinea. Gabon, tady se schovává zase. Tu Angolu mám teda, jo, takže Namíbi, Botswana,
samozřejmě je, já jsem napsal sou a nedal jsem tam toto leso, to Eswatini, Mozambik, Zimbabwe, Zambie, Madagaskar, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Ethiopia, South Sudan, Mauritius, Comoros, Seychelles, Djibouti, Somalia. A já si právě myslím, že z té Afriky tam nemám všechno. Mám tu Rwandu. Hej, zase na to B, já to B tak nenávidím. Dvě na B a dvě na M. Hej, vy víte, co jsem zapomněl. Bangladeš, ty vole, tu nenávidím. Já se tam vždycky schová, to je strašný stát. Bo. A co je na bo? A má něco mat, mal, tak to bude mal. Ale mali mám, tak nevím. Maledivy jsou jenom ty mám, na Malajzie, tu mám taky. Mali, Malta. No ty vole, co jsem zapomněl? Ale spíš na to B. Já dám trochu podvod, že to zastavím, abych měl čas na přemýšlení, jo? Bot, kamo, ale tam nic na bo není, jako reálně, já o ničem nevím, jo. Tak mám Bolívy. Tu jsem ale psal. Bol. Hej, já fakt nevím. A namo. Co je namo? Molokaj, to je zase ostrov v Hawaii, ne? Most Montenegro, to mám. Mori. Monaco! Kamu dva státy, to nemyslíš vážně. Mat. Madoma má A, B, C, D, E, F, MAF není, F, G, H, I, E, K, L. Maj. To nic není, ty vole.
Ali tam je! Ještě to byl mi tam chtě být. To byl... Bolívie, Botswana. A to je všechno. Borneo je Indonésie, ostrov, to není stát. Tam ale však nic takového neexistuje. Já ani ale nevím světadíl, ale já jsem si už stihnul projet celý svět. A nic na bo jsem tam nenašel. Kámo, ale fakt nic takového není. Bosna, ty vole, hej. Kámo, jeden stát, nama. Ne, jeden stát, tak to nenechám. Protože jeden stát už mi chtyběl snad třikrát. OK, takže ne. Já na to prostě přijdu. Jako sorry, ale nic náma není už. Makedonie mám, Madagaskar, Malajzie, Maledivy, má a víc už není. Malo, kamo, ale kde něco je? Namal. Mat až mal. Tak na mat to už vůbec není nic. Mada, made. Já už jsem fakt přijel třikrát celý svět, ty vole. A já nemůžu za Boha přijít. Co tam je nama? I tu Afriku tam. Tam prostě na tom, v té jako východní té Africe nic nama fakt jako není. Etiopie, Ghana, Sudan, Zimbabwe, tam nic fakt jako není. V Evropě, tam už vůbec. A co je fakce sakra fázi na M, kromě Myanmaru a Malajzie a Malediv? Austrálie, to je jedině Mikronésie a Marshallovy ostrovy. V Jižní Americe tam vůbec a v Karibiku. Mám všechno, takže já fakt jako nevím.
No nic, asi se nechám fakt jako podat. Malavi, ty vole! Kamo, ne! Ale to je takhle každý díl prostě. Tohle už mělo aspoň 10 dílů. Protože mi tam prostě vždycky chtybí nějaký jeden, dva státy prostě, ty vole. To nesnáším, no nic. Mějte se a u dalšího videa se čau.